bude 20-minutová přestávka. A na další zápas na ringu číslo 1, váha kategorie 91 kg, červený rok Šimon Poušť, Spartak Zlatý Žebrák, modrý rok Petr Baláš, i budou určenec Slovensko. Ještě jsem vám chtěl dát jednu informaci. Společnost Sport mimo dietetické produkty firmy Enervit a zastoupení sportovní firmy ASICS zastupuje i firmu Hypoxyco, což jsou takové stany vlastně využití efektu vysokohorské přípravy, respektive přípravy v simulovaném prostředí s nižším obsahem kyslíku, využívají to lyžaři, atleti, samozřejmě i borci z bojových sportů, ať už z boxu nebo z jiných bojových sportů, z karate, i z kickboxu, muay thai. Takže v případě, že byste měli zájem o základní informaci, jak vypadá tento stan, který simuluje vysokohorské prostředí, můžete požádat o letáček, informaci u stánku nahoře ve foyer.